Těm prostorům se to dá akorát pak stáhnout, že nehledě na to, v čem letím, tak pokud z neřízeného prostoru mám záměr vletět do řízeného, tak dokud nezískám doslova to povolení od řídícího, tak do toho prostoru prostě nemůžu vstoupit. A už jsem i zažil výmluvy, no ale já jsem se vám nemohl dovolat, tak co jsem měl dělat? Jo, a najednou se objevil v půlce CTR třeba letadlo, tak to pak jako na to člověk nemá skoro co říct. No, dokud prostě nemám potvrzený povolení, no tak nedá se nic dělat, že jo. prostě. Jasně, no, že jsem se nedovolal, neznamená. Ne, jo, může se stát, že ty, ty v ten moment budeš řešit něco jiného. Jo, může, mohlo se na zemi cokoliv stát, že se na řanech vypadla elektrika vy tam prostě nejste a nebudete a žádný roplant tam nesmí letět. Já to asi nenastane. No, jo, no, ale no, už se nám to stalo. Dobře, ale <laughs> Dokonce ne i málem. <laughs> V zimě v Kalamitě, tak to chvilku bylo, teda to bylo ráda vypadený, ale chvilku jsme snad myslím deaktivovali CTR. -ko. V tu chvíli se teda vydáno tam, že se z CTR stane třída GAE. No jasně, ale, ale to jsem jako, ano, třeba. může se mně to stát, že zrovna v ten moment, já jsem přilítával, já jsem se nedovolal a zrovna v ten moment to CTR deaktivovali hmm. jako to, sorry. To, to je, to, je to, jako to, extra to, to, to je Prostě do řízeného prostoru, a teď jedno, jestli je to CTR, máčko nebo a nebo vlastně v případě farletu, letu se na to zapomíná od Flight Level 9.5 nahoru v České hmm. republice. Třídace. V jiných zemích je to jiné, jo, bacha na to, že to není ta 9.5 hmm. všude. Tak vlastně do toho tohoto prostoru nemůžu stoupit, pokud mě to ten řídící nepovolí. A hmm. to, že se ho nedovolám, mě to povolení nenahrazuje. Nebo že mu nebudu rozumět, jo, zase ti řeknu, no já jsem vám volal, já jsem vám nerozuměl, to asi hmm. taky mu nevezmeš. Prostě, no to je přesně. Prostě musí, musí, musím to povolení získat nebo u kluzáku a se mi stalo, a, nebo sám jsem v té době jsem začínal na větroních, tak taky jsem se do té situace málem dostal, že někdo jako ze spoda prostoupával do témáčka, hlásil se, no a nebyl, ne, nebyl, na něho čas, tak jako se říkalo, čekejte, čekejte, řídili se nějaký ifry, něco se řešilo, pak se, teď nevím, jestli jsem tam byl já zrovna jako řídící nebo nějaký kolega, prostě řidící toho pilota teda vyzval, no tak, tak už vysílejte, a on už se ohlásil, že už je asi tři flight levely jako nad tou hranicí, že už je v téma, to máme v medlánkách právě pamětnou hlášku, pro boha, jak jste se tam dostal. <laughs> no a on pak říkal, že to tak strašně stoupalo, že prostě nemohl nic dělat, jako, že to přece není jeho chyba, ne? Tak se mu pak říká, hele, vždycky můžeš buď otevřít brzdy, vletět ven, prostě jako nezachrání tě to, jo? Jako Kdyby k něčemu došlo, tak tohle ti vůbec jako nepomůže. Jako, samo, samo, jako existuje případ, kdy do CTRK vstoupím, aniž bych měl povolení. Jo. Já te, te, tak toto bych posluchačům rád viděl to zděšení, než ti dva profesionální řidiči, jak mě zkouší zabít, zabít, prošpikovat očima, jako teď ta, co to, co to říkáš? To je no jenom nouzová situace. Přesně ne? tak, jo, když, budu leta, když budu letadlo v nouzi, tak prostě to, to nebudu řešit ale letadlo v nouzi neznamená, že nemám frekvenci, nebo jsem si neudělal přípravu, neumím obsluhovat rádio, neumím ho naladit, mám to rádio staženou hlasitost, to zná, nedovolám se. Jo? To není případ nouze. Případ nouze bude, že poletím okolo řízeného letiště, začne mě padat tlak oleje, vysype se mě rádio díky tomu, že se tam něco na tom motoru stane no Tak přece nebudu se vyhýbat ctr jenom proto, že nemám povolení do ctr ale prostě hmm. jsou letadlo v nouzi, tak tam si jim hmm. škrábnu. V takovém jako... případě ideálně nastavit nouzový skvok. pokud, pokud, jede elektrika, jo, pokud tady... mě jede elektrika, tak prostě nastavím nouzový skvok. Vypo... Sice mě nefunguje rádio, funguje mě odpovídáč, o to tam ten řídící, já bych si to všiml, protože předpokládám, že to nastavím 7700, 7... tak to tam, to, by... Ty to tam uvidíš, to by to zvýraznilo mm -hmm. jako řídícímu, ne? Tohle bych chtěl říct, jenom tohle je opravdu velmi velmi dobrý, velmi dobrá poznámka. I když to nastavíte jenom na chvíli, tak my máme systémy udělané tak, že pokud kdokoliv nastaví jakýkoliv nouzový skvok, ať už je to 7700, 7500 nebo 7600, tak nám se jednak ten cíl probarví červeně, a jednak i když potom zmizí ze zobrazení, tak tam zůstane poslední poloha, zůstane vyset, zamrzla na tom zobrazení, a víme, že tam prostě bylo letadlo, které mělo nějaký problém, a už se dá dedukovat, i kdybych si toho v dané chvíli nevšiml, protože řeším nějaký problém někde jinde, nebo koordinační telefon, nebo cokoliv takového. Tak tady vidím, jo, tady někde v blízkosti CTR byl někdo s nouzovým skvokem, je možný, že mu mezi tím vypadla elektrika, je možný, že směřuje ke mně, takže zvýším pozornost a sleduji, jestli náhodou se tam někde neblíží letadlo, který má vypadlou elektriku a nevidím ho na radaru. Jo. Jo, to je, Takže ano. výborná, výborná. Nebo zvěže dalekohledem. Samozřejmě. Nebo zvěže dalekohledem. No. V takovém případě bereme do ruky tu pověstnou návěstní světlometku, co nám nikdo nikdy nevěří, že to se ještě používá. Ale když <laughs> jsem tam byl na návštěvě na věži, tak říkal, že, z, už aj, že jednou za rok to někdo aj použije. Ne? Tak nějak bych to zhruba, nemám to změřený, ale jako myslím si, že to tak jednou za rok. Jako z měsícem Boeing Airbus 320 a přistál. Jo. Hm, stále zelené světlo a přistáli. No. Jo, a jen, jako vypad neměli rádio nebo co? Nebo? Uh, no, nakonec se ukázalo, že to byla závada na našem systému ku podivu. Byla, teda, uh, byla to závada, ke které snad ještě v historii nedošlo, ale nám se nějak samovolně, nevíme, jak se to, k tomu došlo, vlastně technici si prošli logy a uh, na počítačích a nezjistili teda taky, kde, kde nastala závada, ale rádio na věži, s kterými já pracuji a vysílám, tak najednou se z módu... Vysíla, vysílání a příjem přeplojenom do módu příjem. Takže já jsem v domění, že vysílám, tak jsem mačkal mikrofon, mluvil jsem, dával jsem povolení nejmenované letecké společnosti a když jsem už po třetí vlastně na ně vysílal a opět bez odezvy a už byli docela poměrně blízko dráze a hrozilo, že by z mýho pohledu úplně zbytečně udělali průlet nebo zahájil prostě nezdařeného přiblížení a zbytečně, z jejich strany nedostali povolení. Hmm. povolení, tak jsem vytáhl světlometku v domění, že jim vypadly rádia a svítil jsem na ně. Že je problém u nich. A... Že je problém u nich, jsem samozřejmě předpokládal, protože to rádio ještě byla taková situace, že asi 45 vteřin předtím jsem mluvil na jiný letadlo a to mě všechno potvrdilo. Ale ne. ten. ten a rádio na Věži se, ten se nemůže pokazit. Že? Rádio na Věži se samozřejmě nemůže pokazit. Já jsem automaticky předpokládal, že piloti si drbli do nějakého čudlíku nebo se omylem přeplí na, ně, na nějakou jinou frekvenci. Takže jsem svítil návěsní světlometkou a přistáli a pak jsme zjistili, teda, že chyba byla na naší straně. Hmm. No. Takže a... i to se může stát. a Rozhodně bych neřekl, já jsem asi nějaký extrémní případ, protože. Další letadlo tohohle typu, na který jsem svítil návěstní světlometku, byl Il-76, což je kategorie heavy. Tam teda došlo k tomu opravdu, že tam rádia fungovaly naše perfektně, ale piloti se nějak zapomněli přeladit ale ti si bohužel toho signálu nevšimli a šli do průlesu. To jsem se právě chtěl zeptat, jakože popravdě řečeno, nevím, jestli by mě napadlo, když budu na krátkém finále, nedostanou přistání povoleno, že tak samozřejmě jsou lidi, kteří by dál sedli, což je špatně, že prostě na řízeném letišti musím dostat přistání povoleno i za tu cenu, že budu opakovat. Nevím, jestli by mě napadlo se podívat na to, podívat na že si, jestli tam na mě nesvítí někdo zelený světlem. Takže ale to je. Záleží, jak, kde je věž, ale tak myslím si, že v Brně bys to měl relativně vzorným poli. Jo, že, si, že, bych, celkem, celkem, si, že bych si to možná všiml jaka... to celkem jako svítí. Co, co to tam bliká? To, že to ah, není jako svítí. Úplně, no. jo, že? On je je to pravda, hodně, že hodně bodový, takže jako svítí to celkem jako výrazně i ve dne. Jako, když svítí hmm. slunko, tak to je vidět krásně. No? Jo. Je pravda, že tohle byla konfigurace, kde byla dráha 09, kdy ta uh, věž je vlastně trošku blíž tomu hmm. Prahu dráhy a opravdu tam to zrovna vychází, takže je to... A, ne, a nebylo to za, za východu slunce, že by to bylo proti slunku to, asi? No ne. ne, ne, to bylo vlastně během dvě hodiny odpoledne třeba místního času nebo nějaký mm -hmm. takový čas. Takže tak čas, jo, tak, že... to, tak to je dobré. Takže to, to, je to je vlastně výhoda toho výjde. prostoru CTR, který je teda obsluhovaný věží, která má tu možnost koukat ven, tak ať už teda je nějaký narušení nechtěný anebo tady ten třeba případ nouze, tak vlastně tím, že nějaký letadlo vletí někde do témáčka, taky by si ho ten řidič měl všimnout, ale třeba nemusí. Když z té Prahy je to jinýho. docela daleko, ne? Se, aby se podíval, aby, aby se zvedl od stolu a podíval si, jestli tam něco nevidí. <laughs> že? Tak, tak. Ale jako, když člověk na sebe potřebuje upozornit z tohoto důvodu, že třeba nemá odpovídač a má nějakou nouzi, tak jako v blízkosti toho letiště, té věže, tak ten jako je veliká šance, že si ho všimne vizuálně, hmm. může se tím pomoct.